A kdo prohraje, tak vypije. Natáčejte to jako a pořený kruh. Pojďte do toho. Je to Richard nevydrží a rozvalí to víc, jako ne. Jo, to je televize. Televize, hurá! Dneska na Batmana. To byla zásuvka. Víš, já jsem jenom... Na co jsem si to set? Pavelka, tam není nic důležitýho. Protože jako jsou nějaký další dárky, víš? Ty pičo! Co máš? Co máš? Tak to bude turnáje. Tak to beru nádobí! Já se děkuju! Se normálně bojím to odemřít. Dělej! My jsme sami na prutý! Vy víte, co tam je? Já to nevím. To je blbost. Víte, jako kdyby tam bylo nasráno. Tam je Rubikova knížka. To chce důž. Tak to od to ne, no. No, to bude. Kdo to palil, ty vole? PKN, poštovní noviná třeba. Dělej. No, ne. Zvíře tam není. Prasečí hlava, Ríšo, zabíječka. A já budu první. Ale byli u nás. To máš na drogy. Ber nebo neber? Berete nebo neberete? Nebereme, nebereme. Ale tak to posláčko a jenom do těch nejlepších fočů. No, to A půl kartičky, no tak to je název. A ty kosky. Kdyby nás to bude brát dlouho do noci. Jo, jsou tam ty hoci. No jasný, ty budeš cíle. Dělej, Já tak hele, A já už tu nevím. jako bankéř. Ne, nevím, dobře no. Tak já to hodím. Tak to mě nic neříká. Trustmaster. Toastmaster. Já tuším. Netuš. To bude nějaký vrtulník. Já tuším. Tak dělej. Malej. Je to ponorka. To je formule. Dáni to. Dáni to. Je to odemřu takhle. Ať víme prd. Tohle bych ti třeba Ty vole! Volám, mamu! Nebudeme řídit! Ježišmarja! No to si děláš prdel, ne? Ty vole! No ty vole, mámo! Ještě s koněm, ne? Ferrari, jasně. Tam není nebe. To se postrali. Tak si to můžeš tady připojit, tak jo. PlayStation. Jo. No to má uzbečku ještě. Trénovat, no právě. Ale umíš automatickou vůbec? Ty to máš namakaný. Ty vole, jako automatickou, vole, a jim nám, vole, to, ne? No, ale nemáš tady spojku, já asi ty blbče. To už mám tam, no to nepotřebuji. Napadla, nepočkej, to pojď. Ne, to jo, ale to je rozdělený gramáží i nahoře. To je Opatrně. To oni to možná, ale mají. Ale to bude průser, on to nebude umět nainstalovat. Protože tam je ta kalibrace. Ne, to nepotřebuješ kalibrovat, to je nakalibrovaný. Jo. Už to zkoušel. Je to celý víkend. Ty vole, Alonso, a piča. Tam můžeme. No, já bych řekl. Je zavřený. To je dračár. Ukáž. Tak Bohunko, co na to říkáš, teda co dostali čas? to na tím já budu Nějaký autíčko na dálku, víš jo. Bohunko, promiň. Já to naučím lidi A tohle to nedopočítáš, jak si budou mluvit. Ne. Tam jde tohle dolů. Tohle. 52. Nedopočítej. Tohle auto půjde asi dovnitř. No, Ale ten stoják?